Můžu dovnitř? Proč máš kameru? Co děláš, Sophie? Já jsem na Pinterestu. To je zajímavý. Prosím tě, máš nějaký plán na tento víkend? Třeba s Georgiou, s Katerinou? Naplánovali jste si něco? No. Tak to je moc dobře. Protože já mám hodně plán na tento víkend. Hodně překvapení pro tebe na tento víkend. Dobrý překvapení? No, výborný překvapení. Uděláme si holčičí víkend. Chceš? Mm-hmm. Žádný chlapy, jenom holky, jenom my dvě. Mm-hmm. A užijeme si to. OK. Prázdniny se blíží ke konci, tak ať máš na co celou zimu vzpomínat. Jsem naplánovala pár věcí. Nic ti neřeknu. Jenom číslo jedna, to ti teďkom prozradím, a to je, že... Zbalíš si kufr. A co to mám dát? Prosím tě, je to velikost na víkend. Není to ani malý, ani velký. Tady ten jsem zvolila. A dáš si tam plavky, pohodlný boty, pohodlný oblečení, hezký oblečení, hezký boty. Na 3 dny, abys to měla. Víkend. Půjdeme někam do hor? Do hor? Ne, do hor nepůjdeme. Nic ti neřeknu, nic ti neřeknu. Prosím tě, zbal jsem kufr a za chvilku musíme jet, takže si pospíš. Sophie je nadšená. Bude to holčičí víkend. Připrav se na holčičí víkend. Co by si tam všechno dala? Ano? Že jdeme jako dělat pakupky? Já ti nic neřeknu, Sophie. Nic ti neřeknu. To se všechno dozvíš. Jak já mám vědět. Ti to říkám. Plavky, pohodlný oblečení, hezký oblečení. A je tam horko nebo zima? Horko. Jo? Ok. Tak a víc ti neřeknu a vám taky ne. Tak Sophie, máš zabaleno? Jo. Ukáž? Mm-hmm. Já jsem taky udělala jeden TikTok. Můj nový TikTok určitě je tady to, Sofia Skalkos 1, a tady jenom, abyste viděli, co jsem zbalila. A je, ještě musím batůžek. Tam musím dát všechny moje nabíječky a telefon, laptop a tak. Tak ho nevím, jo, musíme jo, jít. Jo, já jenom musím dát na storíčko, že vyšel ten TikTok. Lidi, právě jsme v autě a mamka mi nechce říct, kam jedeme, já jako vůbec nevím, jestli jedeme na letiště, na loď, já vůbec nevím, tady vlaky nejezdí, takže, jako já vůbec nevím, ona mi nechce říct. Musíš počkat, čekej. Mhm. Po půlhodinové jízdě autem jsme na místě, jsme dojeli. A jsme v Aténách, lidi. Co se směješ? My bydlíme nějakých 40 minut od Atén. A do Atén Sofie za svůj život šla tak 2x, 3x. No, moc času tady nechodím do toho centra. Takže jsem si řekla, že by byl dobrý nápad udělat si holčičí víkend v Aténách, který mají spousta hezkých restaurací, nákupy. Soužijeme, viď? Jo. Jsi překvapená? Já jsem si říkala, jako, proč jsme v Aténách? Jako. Ale už to jako chápu, protože já jsem tady jako v životě nebyla, ale jako blízko těch Atén bydlím a ani nevím, jak vypadají to. Takže to byl dobrý nápad. Jo. Jsi ráda? Jo. Uděláš malinký room tour hotelu, našeho pokoje. Tady jsou dveře, pak tady je koupelna, jako to tady vypadá, já úplně zbožňuju tady ty sprchy, doma nemáme, takže. A nic moc tady, jako, jo, tady máme nějaký šampony, tady máme postel, musíme ji vyzkoušet. A ne, je. Dost pohodlná, no. A
Tady je zrcadlo na fitče. A tady máme nějaký ovoce, které nám dali. Vody. A tady ještě jedno zrcadlo. Já mám jeden nápad na storíčku, jako já právě vstanu, ne? Já budu jako takhle s tím telefonem tady. Je, to není vidět. Je, no. Tak jenom jako, good morning. A tady máme skříň. A to je všechno, je moc hezký jeden pokoj, no? Takový moderní. Sophie, jsou... Dvě hodiny. Já mám hrozný hlad, jdeme si najíst. Já taky, my jsme zatím neobědvali, takže jdeme si něco koupit. Tada! Už přišlo jídlo, já tady mám avokádo toast. A mamka má tam obrovský salát. Maminko, dáš mi trošinku? Samozřejmě. Já tady mám jeden chlebíček, aby byla estetická. Asi už si to objednávat nebudu, ale udělala jsem z toho TikTok. Už to máme snědený. Já jsem se koukala na mapu, protože jsem se chtěla podívat, co máme dělat v těch Aténách. A já jsem se koukala, my jsme tady. A vedle nás je Ice Roll Monastiráti. A to je taková ta zmrzlina, co dělají před vám. Chápete? A tak se koukám na to, tak tam půjdeme a já vyzkouším tu zmrzlinu, jak dělají jako před tebou. No. Já jsem to nikdy neměla, tak jsem na to moc zvědavá. Lidi, ta zmrzlina mi hrozně chutná. Ono to bylo takový lehčí, bych řekla. A my jsme tam jako do toho dali jahody, takže my jsme tam přišli. A my jsme měli takový papírek a dali nám jednu propisku. Museli jsme zaškrtat, co do té zmrzliny chceme dát. Nejdřív jste si vybrali mlíko, potom třeba jestli tam chcete nějaké ovoce, čokolády tam byly, nějaký piškot, jestli tam chcete. A pak jestli tam chcete nějaký arašidový mášlo nebo džem nebo něco takového. Tak já jsem tam jenom dala vanilkový mlíko, jahody a pišku a to je všechno. A bylo to hodně dobrý, no. Jsi unavená? Trošku. Z toho jídla. Je půl pátý, jsme zpátky na hotelu, venku je šílený vedro. Krásně vypadáš, Sophie, nádherně. Prosím tě, Sophie, vzala s sebou ty plavky. Já jsem se vzala se čtvere. A už proč se tě ptám? Já si říkám, jako, v Aténách moře není, jako, tak, já nevím, půl hodiny od toho centra je moře, takže asi k moři nepojedeme. A bazén, kdo by mohl být bazén, vždyť tam je tyjo... Co je tam? Venku. Sophie, tady je bazén v tom hotelu. A kde? Na střeše. Cože? No, vezme si plavky a jdeme k bazénu. Oj. Jo? Jo. Co jo? Těšíš se na bazén? Mhm. Moc. Lidi, tady je to nádherné, ty střeše, je vidět i Akropolis třeba a ten bazén je úplně v pohodě. Před chvilkou tady bylo hrozně moc lidí a teď už tady jako není žádný sluníčko, takže jsem tady sama. Je 8 hodin a já mám docela hlad. Jsme plavali, mě docela vyhládlo. A mám pro tě překvapení. OK. Sophie, teď poslední dobou chce mít všechno strašně estetický. Aha. Cokoliv vidí. Je, to je estetický, to si musím vyfotit, to je estetický. Takže k večeři nebež něco estetického. No, asi to bude estetický, ale my na tu večeři půjdeme do nádherný estetický restaurace. Estetický? Estetický. Estetický suvlaki. To nebudou suvlaky, to bude něco strašně dobrýho, že něco vybereš. Já si myslím, že to je estetičtější místo v Aténách.
Nebo v Řecku? Nebo v Řecku? No, ale musíš se na to hezky oblíknout. Jak jsem říkala, že máš hezký šaty nebo něco. A jdeme do estetické restaurace. Feček! Jsme se ze Sofí vyfešákovali, viď? Mm-hmm. A jdeme, máme hlad. Tak Sofí, jak se jí tady líbí? Ono to je nádherný lidi, jako... Jak skokon vevnitř, tak ty dítičky tam úplně wow. Tam určitě nafoutíme nádherný instagramový fotky. Mamka má nějaký salát a já jsem si objednala Buddha bowl. Lidi, ono to vypadá tak perfektně úplně. Tady to je quinoa, avokádo, já nevím, prostě nějaký zdravý věci tam jsou a vypadá to úplně úžasně. Já jsem to v životě neměla a tady ještě mám tahiny. Tak pak to půjdeme ochutnat. Lidi, ono to je tak dobrý. Je půl 11. večer a my se jdeme odpočinout, jdeme spát, spínka. Protože nás čeká další nabitý program zítra. Těšíš se, co jsem připravila? Tak dobrou noc a uvidíme vás ráno. Za chvilku. Mě trošku zabila dneska. Nezabila, prosím tě. No bylo horko, v tom horku tady chodit je takový docela únavný. Hodně jsem stoušela, ale jsem tak unavená, teď jdu spát. Tak, za chvilku se uvidíme ráno. Dobré ráno. Jdeme na snídani. Jdeme na výbornou snídani. Jupi. Jupi. Lidi, ono to je moc dobrý, tam byl obrovský bufet, já jsem si vybrala ovoce, omeletu, jogurt a misli. A pak tady nám ještě dali nějaký chlebíčky, nám přinesli a croissanty. A tady máme i džus. Pro změnu čekám na Sofii. Sofie, jsi hotová? Ne. Co ne? Krém. Co? Krém, no venku je vedro lidi. Trošku narámeme si to. Namaž se. Sofí, víš, já my jsme dneska růžový obě dvě. No to nevadí. Víš, co na plánu? Když jsi konečně oblíkla. Já nevím. Nevíš. Já jsem si jenom vzala něco pohodlného. Protože budeme chodit. Ano. Takže lidi, máme holčičí víkend. A co by byl holčičí víkend bez nákupů? Takže jdem nakupovat. Sofie totiž chce strašně moc takový hnusný boty. Nejsou hnusný. Jsou trendy. Hele. Neříkej mi tele. Zatím je léto, takže jako já, když jsem taková s tou módou, tak vím, že to bude trendy v zimě. Jo. A to budou tady ty hnusný boty, oni jsou jako fakt hnusný, ale s tím, jestli to vystylujete dobře, tak vypadají super. Takže já vím, jako, že si je vezmu na Instagram a bude to nadávat, Sofie, co to máš za boty, to je hnusný, blablabla. A pak to bude trendy. Takže... No, ale my nevíme, jestli se ženeme, takže my jdeme schánět boty. Máš radost? Jo. Proč si plazeš ten jazyk? Protože mám radost. Teď jsme v historickém centru Aten, které se jmenuje Monastyráky. Trošku dějepisu lidi. A před náma, vám teď ukážu, tam je kopec, který se jmenuje Akropolis. A hned tady vedle nás je nějaká Hydria, nová knihovna. Co se směješ? Jo. Dějepis. To je důležitý. Tam před náma je Akropolis.
Je 2:30. A prošli jsme tady všechny obchody s botama. A nikdo jsme ty boty nenašli, protože mají ještě pořád letní kolekci. Hrozně a málo za zimní. A tak za 2 týdny, že budou. Ale máme strašně moc velký hlad a Sofie tě vezmou na nejlepší souvlaky v Aténách. Tady je taková taverna, kde mají úplně nejlepší souvlaky, monastyráky to je. Tak jdeme, jo? Jo. Máme řecký salát a meriva šuvládí. A ono to je moc dobrý. Jako, myslím si, že to možná je to nejlepší, co jsem měla. Jako, můžu to já držet? No. To vždycky máš... Co? Dobrý? Jo. Kolik je hodin? Nějakých 7, nemáš hodinky. Je 7 hodin večer, odpoledne. Pro Čechy asi večer, tady v Řecku je to odpoledne, viď? Sofie, to by se klepe ruce, když to držíš tu kameru. Jo, to by, ty to chceš pořád držet. To by se klepe ruce, ono to není tak jednoduchý to držet. Ono tady dělá... Lidi, tak není zemětřesení, to jenom Sofie drží kameru. Kam jdeš? Na druhou stranu, to je takový vyvrácený. Jo, takhle. Jak se ti klepla ta ruka, viď? Pro já budu držet tu kameru a takhle já... Ono to není jednoduchý, že jo? Co? No. A my teďko jdeme ven. Jsme byli trošku zaplava v bazénu, protože tady šlený vedro. A, Sofie, já tě jako vezmu na zmrzlinu. Ale do takový... Tady má takový to Da Vinci, to italské. Ne. My jdeme takový speciální, nádherný, přenádherný kavárny, lidi. Přenádherný? Přenádherný. Nech se překvapit, jo? Ok. Doufám, že už nemáš fobii ze zelené barvy a nic víc ti neřeknu. To zase. Jdeme. Sofie, jak se tady líbí? Ono to je tak nádherný, jako... Já jsem to viděla u vlog, který Kirsten jedna, já jsem si říkala, já, no to je Faténa, já jsem to nevěděla, který jsem já. Lidi, no to je tak nádherný. Co jsi objednala? Apple pie, což je... Jabkovej koláč. Jabkovej koláč, mi to moc chutná. Je to asi... Lidi, cokoliv čokoládí, ne, cokoliv čokoládovýho je moje nejoblíbenější, ale potom je tady ten koláč. Tak ochutnávej. Já jsem prsa. Zase je prsa ta skalkusová. Je to dobrý? Moc dobrý. Dobré ráno, dneska je náš poslední den. Sofie? Aha. Jsi tam taková rozmazená vzadu. Rtěnku, nebo lip gloss. Dej si lip gloss. Prosím tě, hlavně si vezmi pohodlný boty. Nejenom rtěnku, protože dneska budeme hrozně moc chodit. Ok. Já jim chci ukázat můj outfit. Teček. Tady to má říkat I heart Athens. Na něj odkyle. Nevadí. Lidi, dneska mám na plánu 2 věci. Doufám, že to vyjde. A za chvilku uvidíte, co. Lidi, jsme na Syntagmě. Centrum Aten. A za náma je parlament a teď jdeme tam, kam jsem chtěla jít. Kam? Tam. Tam? Tam. Ach, lidi, tak jsme začali úplně zbytečně, protože jsme chtěli tady těch krásných zahrad. Tady Sofie v životě nebyla, tak jsem jí sem chtěla vzít. A protože tady byly ty požáry v Řecku, tak to zavřeli, aby nebyl nějaký požár tady. Takže... Ještě jsem dneska někam chtěla jít, tak jdeme do toho druhého místa, Sofie, jo? Jo.
jsi smutná, vy, že někdy jindy. Jsme sem přišli a říkám, Sofí, tady jsem tě chtěla do těch zahrad, si chtěla jít tak dlouho a my jsou zavřený, takže někdy jindy, no. Lidi, my jsme teď lezli nějakou bránu, já vůbec nevím, kam mě ta mamka tahá. Sofí, jdeme do muzea, prosím vás, nevypínejte to video, nejdeme do ošklivýho muzea, jdeme do strašně zajímavého muzea iluzí. Cože? Já myslím, že to bude strašně zajímavý. Vypadá jak moucha, ty s těma brýlema vždycky. Já myslím, že to bude strašně zajímavý i pro mě, i Sofí, možná i pro vás. Iluze tam budou, nevím. Má okay. To být zajímavý. Já nevím, co mám očekávat. Holčičí víkend. Wow. Očekáváme něco neočekávatelného. Řekni to. Očekáváme něco neočekávatelného. Co zase děláš? TikTok, mě tam stojíš před tím. Před čím stojím? Prostě foť to takových peněz, co tady stojí. Toč to, foť to. Máme každý den, že jdem do muzea. Jsme zpátky na hotelu. Jak se ti líbilo muzeum? Moc. Užila jsi to? Je, bylo to hodně hezký. Co se ti líbilo nejvíc? Jako když jsme otočili tu fotku a bylo to jako obráceně, vypadalo to jako, že jsme na střeše. Jo, to bylo hodně hustý. Lidi, ještě nakonec jsme neodolali něco, jsme si koupili. Já jsem si koupila takovejhle řetízek říkám, korále na krk. A Sofie si koupila na telefon ty korálky. Je to hodně takový řecký kvůli tomu oku tady. Jo. A tady, jako ty oka tady, no. Jsme podpořili malý krámky tady uprostřed a ten. No a my za chvilku jedeme domů, když nechom ještě zbalit. Uběhlo 48 hodin. Víkend je fuč. Yeah. Jedeme domů. Jak se ti líbil víkend? Holčičí víkend, jo? Moc jsem si to užila, děkuji. No a my doufáme, že se vám tady to video líbilo. Já se můžete mi zanechat like a taky mi udělat odběr. Tady, já nevím, kdo to je. Tady není žádný odběr nikde. Nějako dole, tady je to na počítači a pak nějak tady je to na telefonu. Aha. Tak udějte prosím vás odběr. Mějte se krásně a čau, do příštího videa. Čau.